Čau to lidi, dneska hrajem s Lukášem fotbal. Au. Tak, pro Marty, kdo zadává hrát fotbal. Ježiši. No, konec, on mě zase spaluje. Ani Ronalda a Rabínu. Je to peseka. Nemluv na mě vůbec. Mluv na mě ještě k tomu. Nejm. Přestaň! To bojí povat. Daronska. Joj, doběhnu tam. Neymar. Hlavičku je. Van Dijk. Jsem dělal trošku schodil. To, co dělám, je mačkám furt šup. Van Dijk. Na Neymara. Ronaldo. Cristiano Ronaldo hlavičkuje. Enzo Fernandez. Mrsk. Penaldo. Tvoj Marčík, co dělá? Já říkám skluzy a když mám ten míč, tak to stříl tam pryč. Yes. No nic. To. Ronaldo. Zatím žádný. Pískat. Dneska se jim moc nechce pískat, no. Tak to je dneska divný. Volám teda na golmana, hezky Neymar. Papé mám velkou sílu. No. There will be 1 minute at a time. Co? Jak se obkočkoval mého golmana. Z těch nejtrapnějších gólů. Thank you for your cooperation. Tak, pro Martínek, počkej a hrajem. Dělej. A jdu normálně, co na teď. Lukáš mě mám zabil, když jsem mu zranil Neymara. Já mám zabil. Co dělá? Se mu to nepovedlo. Ani jeden faul ještě. Jo, jak bejk. To dělají Ten se projede, ten se projíždí. Co penalta? Ne! Neymar? Jak pro Neymar, jako pak useký, dáraj se jí Neymar. Víš, že kope? A to tě se postaví Neymar.
Já nevím, já jdu někam, já dávám, tamhle, někam tamhle, já jedu, dělej. On skočil úplně někam jinam. Ej, ty jsi to jenom narval doprostřed. Já jsem to chtěl zkusit doprostřed, já jsem si myslel, že tam Ej, stejně škoda, že jsem ti nezranil Neymara. no, tak to si mě nedal. Number 7, Cristiano Ronaldo. No, tak to jo. To tak ten se projel. No, naudá. What the fuck? Jo, like jak bake. Už hraješ? Jo. Tak teď jsem tam sundal. Van Dijku, no Van Dijku, co se tam válíš? Trénoval, prosím tebe, ať je to teďko natřil s Neymarem. Neymar se postaví k tomu. Můj Neymar to zachrání, ho dám do brány. Neymar, let's get the Neymar. Jo. These nuts. Ha! Got it! Trénoval si dost? OK. Jo, trénoval. Ale Stejně jak si včera střílel. trénoval z dálky, more. Pojď sem. Ne, oni sundá. Kylian Mbappé, a tu, zase ztratil míček, ale jeho kamarád mu ho zachránil míček, já nevím, co zpívá. On se s ním koupe. On se koupe s míčkem. Jo, Mbappé se koupe s míčkem, víš. Kope nebo koupe? Koupe. Zkus nějak sformovat, já jsem zkusil nějaký přímák dát. Prostě nějaký proměněný. Martí. No, teda ne. To... 4 added minutes has been indicated. Což... Neymar, sakra už. Nej, Giga. no. Bylo 167. Co to bylo? A Enzo Fernandez. Enzo de Bardes. Enzo Comandes. Enzo Comandes. Já nemůžu, jak stojí. Tam týpek vypadá na želvní koza. Vypadá, kdybych chtěl někomu něco udělat. Na pleskou dědu. Co jsi mi to udělal? A tě jenom strčil. Podkopaj. Oni tam jsou Neymar. Tam jsou Neymara. Ty jo. Slyšíš to? No, slyším Neymara. Ale tvoje uzvou. Ten Neymar, úplně ten Neymar jenom.
Zkusí ho dělat. Tak dělej, pojď zkuzovat. Komu Neymar, ty to fajn Neymar. Ty jak se tě obešel. Neymar, no jak jsem si tě obešel. Neymar, slyšíš, jak mačkám diskuzi? Ty tak jenom, zkusí to, dělej. Já jen. Dělej. Jasně, tak pojď rozhodnout. Já dělám tu stejnou chybu. Dokola. Neymar, ty to? Tvoje nejhezčí šibenice na světě. Já radši byla ve vzduchu. Komu Neymar, ty to fajn Neymar. Ej, koukej, počkej, nech to. Ježíš, Neymar, tam jsem ho povedl. Yeah. A bylo to na temi. Tam on je možná zraněnej. A ty se tam bez prasil. To Van Dijk. Jo, tvůj Neymar je trošku zraněnej, prej. To píše. Jenom, že ty hajzl. Teda co? Two added minutes has been indicated. Kouzli mě. Kouzli mě. Já už nemůžu z toho zkuzování. Skončil čas. Pojď si na poličku mrtí. A něco budu mačkat. Pojďme, mačkej, dělej, mačkej. Neymar, já si myslím, že to dá, že jo? Se napět. Tam poslal. Martin, zkouzli mě, já se naše přijímám. Kouzli mě. Ne, Roky, tady třeba mi zkouzli.